Také letos otevřel soubor lidových staveb Vysočina dveře své expoziční chaloupky číslo popisné 362 pro výstavu prací žáků výtvarného oboru Základní umělecké školy v Hlinsku. Od 1. do 30. května mohou návštěvníci shlédnout vybrané práce žáků, které vznikaly ve školním roce 2011-2012 pod vedením 4 pedagogů Jany Doležálkové, Jany Kramperové, Petry Palcové a Miroslava Vodičky. Převažujícím tématem výstavy je středověk a renesance. Děti se nechaly inspirovat atmosférou hlučícího davu, zaplňujícího středověkého náměstí, renesančními portréty, rytíři hájícími svoji čest, rozzářenými vitrážemi gotických oken nebo půdorysy chrámů. Společně s malými výtvarníky se návštěvníci přenesou také do období velkého stěhování národů, příchodu Slovanů na naše území a dalších příběhů starých českých bájí a pověstí. Vystaveny jsou i práce, které byly vytvořeny pro výtvarné soutěže, jichž se žáci Hlinecké základní umělecké školy letos účastnili. Velkým úspěchem je umístění práce Simony Žampachové ve výtvarné části 10. ročníku celostátní soutěže Komenský a my, kterou pořádá Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy České republiky ve spolupráci s Unií Comenius a základní školou Jana Amose Komenského Brandýs nad Orlicí, kde získala 2. místo v dané věkové kategorii.